Přátelé, chtěl jsem vám všem moc poděkovat, kteří nás podporujete. Bez vás by tenhle díl nevzniknul. A jenom jsem vám chtěl říct, že můj žaludek aktuálně vypadá jako Mordor po výbuchu. Už jsem si z Číny objednal nový, takže budeme moc rádi, pokud se vám tenhle díl bude líbit, když nás podpoříte na www.voxtv.cz a pořídíte si členství. No a teď už si užijte vaše oblíbené utrpení. YouTuber, kulturista, fitness influencer, básník, introvertní Anny a antický bůh z Mostu Jakub Angelo Angel. Ahoj, Kubo. Tak tohle musí mít normálně náhrobku, tohle přesně. Už jsem to zadal Kameníkovi, než si správně, přišel, takže... Právně, takže už jsem... Dobře, podle mě, až to šlo s ním, tak to bude potřeba, ten pomník. Hele, je to jako možný. My jsme se bavili, že ty máš tu nevýhodu, že ty třeba to nemůžeš vzdát, protože ty jako velký chlap by se ti holky smály. Takže moje první otázka zní, jak si na tom s pálivým jídlem? Mám rád pálivý, ale odset pocit, že jo. Jakože, chápem se. Jako, fakt mám rád pálivý, i koní dost pálivý, ale ne tohle. Aha. Tohle myslím si, že ještě bude v pohodě. Jo. To je láska na první pohled. Enjoy. Tohle je teda nejslabší. To je tak jako pozdrav. A ostrý pozdrav. A já půjdu takticky s tím kefírem. Vždycky to jako proleju. Ano, my jsme si říkali, že kefír je tvůj nejlepší kamarád, abyste se dobře seznámili. Ale já bych dneska ten rozhovor chtěl pojmout trošku jinak obecně, neptat se tě úplně ideálně na ty samé otázky. Uvidíme, jak se nám to podaří. Každopádně začneme z ostra, protože ty si vlastně v jednom nejmenovaném rozhovoru u nejmenovaného Mikýře řekl, že dokážeš ocenit dobrý penis. Jako dva heterosexuální muži, pojďme si zameditovat nad penisy. Jak vypadá dobrý penis podle Jakuba Angela? Určitě jde o tu symetrii, jakoby... Je to pro mě jako kulturistice, prostě jde i o tu estetiku, tím pádem jde o velikost. Takže velká velikost je znovu mínus, že jo? Tím pádem možná mít i mínusový bod za velikost. Řekněme, že v Česku je pro mě 15 cm, takže řekněme, nevím, 18 cm je ze mě ideální, jakože může flexit před kamarádama, tý holce neublíží, taková win-win situace. Mm. A když je to jako v kulturistice, tak jsou tam s ním i sestavy? Jakože děláš prostě postavení takové? Je tam jedna helikoptéra, se nazývá, určitě spousta z nás zkoušela. A jako není to jen tak, jako se to cvik. Jako tím já vlastně zdravím všechny, co k nám přijdou na návštěvu, tak domů, tak já zdravím já mámu helikoptéru. Taky mámu. A ještě by mě zajímalo, máš radši penisy na mužích nebo na ženách? Ženy s penisama. Ženy s penisama, to je tvoje jako, to je cesta Jakuba Angela. Jo, to se líbí uživatelé Sergej Barakuda. Starý. Já jsem chtěl říct, tě zabije, no tebe nezabije. To už bylo takový zlejší. Bylo, zase takticky proleju. No, byly podobný, byly podobný hodně. Já ještě trošičku u toho téma zůstanu podobného, ale nebudem tam celý rozhovor. Jako. Ale ty jsi řekl, že jsi skoncoval s pornem před nějakou dobou. Tak mě zajímá, teda ne s natáčením, ale ze sledováním. Zajímá mě, jestli to pořád trvá. Jo, já jsem nikdy neřekl, že jsem tím jako úplně utnul. Ono vždycky jako dávka dělá je tím pádem. Já samozřejmě třeba si to jednou týdně třeba pustím. Mm-hmm. Ale jenom ze studijních důvodů. Tak, abych se naučil. Mám zase papír, zapisuju si. Grafy, jo. Sestava, taktika prostě, jak na obranu. Přesně. Takže to je taková míra, která jako mě neovlivní osobní život, sexuální život a tak. Ale pro spoustu kluků je to, jako hodně mladých kluků, je to jako problém, protože nechápou rizika té pornografie. Ani já jsem to nevěděl. No a to já jsem chtěl probrat ty rizika, protože... Teď byla nějaká studie, že 94% dětí pod 14 let měli zkušenost nějakou s pornografií. A přitom se vždycky ptají, jestli tě je 18, víte, jak to? Jak to dělají? Jak to dělají? To je nějaká temná magie. Já jsem vždycky čekal, až bude 18. Ne, ale teďka jako, jaký je tvůj, nebo co si myslíš, že to s těma mladšíma, jestli to na ně může mít vliv, jo? Protože já, když nám bylo prostě 13,
a někdo přines Leo, to ty si už možná nepamatuješ, ale... A zažil to Bravo? Byla, to byla, Bravo, no, to bylo takové Leo pro tu vaši generaci, ale to byla událost. To jako, to jsme se sešli všichni, koukli jsme to, vtiskli si to do paměti a pak šli všichni do svých domovů. A pak jsme z toho žili hodně dlouho, jo? Ale to bylo něco. Když to dneska, ty přijdeš domů ze školy, můžeš si pustit porno jako i verze, které bys ani nechtěl vědět, že existují. To ono, s koněma, tak. tak znalecky, jako. ne, ale jako, myslíš teď jako vážně, že to může mít nějaký jako 100%. Vliv na tu mladou generaci? Právě, že jo, a moc se o tom nemluví, že jo. Ani já jsem vlastně o tom nevěděl, já jsem se to dozvěděl skrz internet. Kvůli tomu jsem natočil to video, aby ty kluci si uvědomili a říkal jsem jim prostě, zkuste měsíc bez toho a uvidíte sami. A hrozně moc kluků mi psalo, jako, že jim to jako fakt pomohlo, že cítí líp, jsou produktivnější a tak. Tam všechno se váží na ten dopamin, že jo, který hraje tu roli. Takže je to na škodu, ale to je jako s alkoholem a s drogama nebo kouřením a tak. Prostě když se někdo napije dvakrát za měsíc, nic se asi nestane. A když se napije třikrát denně, tak už to je špatný, že jo? No a ty jsi měl nějaké, jako pozoroval si ten rozdíl, když jsi jako dal ten detox? Co to, kdyby to někdo, pro spoustu lidí to bude třeba problém to měsíc vydržet, ale kdyby to někdo jako chtěl vědět, co to přináší, co to tak jako je, kde jsou ty jako rozdíly? Člověk bude mít větší motivaci skrz ten dopamin, protože vlastně jsem úplně neurovědec, takže když to říká nekorektně, tak odpuste. Ale ta pornografie je prostě jeden z impulzů toho umělého dopaminu, tím pádem se zvýší ten dopamin. Člověk dokončí honbu za pokladem a zase to klesne, ale klesne to jakoby níž, než původně bylo. Tím pádem nemám, ten dopamin dělá to, že člověka motivuje něco dělat prostě, ať už se najíst nebo udělat nějakou práci a tak. To je všechno na dopaminu vázaný. Když na dopamin je hrozně nízko, tak nemá tu motivaci dělat věci, tím pádem bude méně produktivní a pak se odrazí zároveň na sexuálním životě, protože jeho hlava bude nastavená úplně něco jiného. A jako realita prostě není pornografie, co si budeme jako... Přijde tam, nebude to takovýhle, není to prostě ta akce. Takže zároveň to zlepší ten sexuální život, no. Přesně tak, já jsem to tady probíral s Chili Tatuji, že ty se vlastně můžeš umasturbovat do deprese. Jo, a já jsem to přišel tak, že jsem jako... Já sám jsem se třeba díval třikrát denně, protože já jsem nevěděl, že to je něco špatného. Já jsem si řekl, mám chuť, pustím si něco, bum. A jako nedošlo mi to, že to je špatný, až pak jsem se dozvěděl, jako, že OK, existuje dopamin, co dělá dopamin, a umělý stimuly jako alkohol a tak. Takže člověk to musí přistupovat stejně jako třeba k alkoholu, prostě stejně. Když se to pustí jednou týdně, nic se prostě nestane. Přesně tak. A pak je tam ještě jedna věc pro ty mladší, že ti chlapi jsou jako nepřirozeně vyvinutí v tom pornu. Jo, určitě jsi to taky zaregistroval, že mně to přijde, já nevím, jako, že by někdo byl takhle malej, jako to si myslím, že to... To není reálné. Ne, to není. Přesně tak. Nikdy v životě jsem se ještě takhle dlouho o pornu a penisech s takhle velkým chlapem nebavil. Můžeme celý tolk o penisech, jo. Počkej, to dáme na OnlyFans, dneska speciální verze. Sladká. A zatím pohoda, ne? Zatím jako... Tadle dobrá, jaká marmeláda. No, já jsem se díval na snad všechny tvoje rozhovory, co jsem našel. A ve všech padla jedna otázka. A to jsou steroidy. A ty o nich nikdy nechceš mluvit. Což já chápu, protože to nechceš jako propagovat. Tak já jsem to chtěl pojmout jako demotivační téma. Jo, to znamená, budeme demotivovat mladé a proč by to neměli brát. Chtěl jsem začít třeba růstovým hormonem. Co vlastně dělá růstový hormon, když si ho vezmeš do těla? Kdyby třeba někdo chtěl koketovat s tím, tak co dělá ten růstový hormon? Řeknu moje znalosti, protože mě vždycky se pak někdo ozve, že... Ty jako, strašně podceňuješ, ty vole. Protože jakoby v tomhle třeba nejsem tak znalej. Jo, že třeba je třeba Janko, který tomu rozumí, tak by jako debatoval hodiny. Já řeknu, jakoby, co vím.
Promiň, jenom on vás trošku sesekal, co, Jánko? Vás tam vždycky seká. On, jo, on rád. Vy už jste trošku zešikanovaní, že jo? On rád jako podává jako fakticky, jak to je. A prostě když někdo něco řekne, je to špatně, tak i mu to nedá. On prostě musí to jako opravit. A on je prostě, v kolektivu oblíben. Jo, tak. Vždycky podle statistiky řekne a něco vytáhne, nějaký číslo vždycky a to je super, no. To je vždycky. Ale růstový hormon, ten je v úvozovkách nejšetrnější asi z toho všeho, bych řekl víceméně, protože vlastně berou ať už herci, herečky, modelky, prostě jako, protože on jako omlazuje, člověk omlazuje, tím pádem takový celebrity z Hollywoodu to drtivý většině jako berou. Počkej, on omlazuje, to jsem nevěděl. Právě, že jo. Já jsem to chtěl jako demotivační, teď jsem trošku motivoval mě, povídej. Já říkám, že což to je jako super věc, ale zároveň třeba on je tu růstový hormon, tím pádem zvětšuje, ale když má třeba někdo, řekněme, nádor, tak to zvětší i ten nádor, což není super, že jo. Tak. Ale zvětší to i srdce, zvětší to orgány, ale znovu, jde o dávku, jde o to, jak dlouhodobě to člověk bere. Až jenom to chce jenom kvůli jako mladistvému vzhledu, tak prostě bere asi nějaký menší dávky a zabere mu to a třeba bere to až ne, 50, 60, třeba Tom Cruise prostě vypadá super na svůj věk a podle mě je to nejde případ. Ten se v tom koupe, v tom růstě. To jo, no. To jo, no. Ale, no proto to já jsem to chtěl jako představit, protože většina lidí nebo spousta lidí si říká, tak to zkusím, jako, že tam není jako riziko, když to zkusíš jako jednou, dvakrát. Ale tady přesně, když roste všechno, to znamená, když tam máš nádor, tak může růst nádor. Že? A růstový hormon je právě takový, že když ho někdo jako zkusí a pak se rozhodne, že ne, takže OK. A když někdo se rozhodne třeba brát testosteron, tak už si naruší jakoby za svoji tvorbu. A tam je to problém. Jakože u těch steroidů je problém, že je to víceméně jednosměrná jízdenka. Jako to bych lidem řekl, že prostě fakt je to jednosměrná jízdenka, když se rozhodne člověk sypat. A ať se s někým poradí, tomu rozumí. Ať už s Jankem nebo s někým. Prostě kdo mu fakt rozumí, kdo mu poradí, ať je pod dohledem doktora, ať se dělá krevní testy a jako ví, že všechno v pohodě. A neplánuje třeba Janko poradnu jako? Jako že by tam volali normálně tady on Janko? Jako, on je takový, že prostě se rád edukuje ve věcech, takže se vždycky pročte do takový tý rabbit hole internetu, až se pročte do všeho možného. A dobrou paměť. Je proč ne? No a to mi řekni, co třeba to cvičení jako a ten testosteron, co to dělá s tebou? Protože já jsem si říkal, nebo já to vím na vlastní zkušenosti, my jsme měli sparring s Hanzem, já od něho dostal pár přátelských rán, skončil jsem s vyvrtnutým kotníkem, s pohmožděným ramenem a tak. A je mi jasný, že on dával jen tak jako přátelské. Jo, to znamená, ty když se nasereš, tak ty se vlastně nemůžeš nasrat, protože ty bys jako člověka, který by s tebou šel do rvačky, tak bys mu asi fakt jako hodně ublížil, ne? S tvojí silou. To jde právě o to, no. Já se tomu hrozně vyhejbám, protože já jako nejsem fighter, že jo, nemám jakoby techniky a tak, tím pádem bych se byl jako vším, co můžu. No ale dělal jsi vyhazovače, ne? Jo, tak to byly plesy. Soký klidný. No počkej, a tak byl to most jako to. A tak to už je rutina jako most, jdeš po ulici a... Někdo tě pobodá, prostě jo. Přijdeš domů, zalepíš si to, víš, prostě most, no. Pohoda. Normálka prostě, to je jako Smíchov. Tam teď bydlím, no. Jo, tak ty to tak nějak jako pronásleduješ tady. Já furt to tam držím v srdíčku, tu ulici. Jo, a taky vždycky jdeš a někdo tě bodne do lítka a řekneš, ty debile. To už je, jak mis, a nic. Ale takže se nemůžeš rvát, ne? No já s tomu jako vyhejbám, protože jednak z toho asi nevídeš jako vítěz, prostě buď tě někdo dobije, nebo ty někoho dobiješ, nějak mu ublížíš, jakože fakt ublížíš, protože jsi na ulici, že jo, jako může spadnout, nebo tam bude něco železný, nevím, prostě nějak se stane, takže se tomu vyhejbám. Ale já nevím, jak moc agresivní, no, jako já nepociťuju na sobě agresi. Co na sobě pociťuju, ono to bude zní blbě, ale já prostě sám cítím fakt dobře. Já nemám moc jako vedlejší účinky, takhle, který bych jako sám pozoroval. Máš logicky vysoký libido, to se fakt rapidně zvýší, až jako bude takový míry, že to je otravný, bych řekl, že jako chceš se soustředit jako na něco, ale otravuje ti to. Musíš být jako fakt disciplinovaný, že teď ne. Takže sen jako pro přítelkyně, ale jenom jako ze startu, jo? Asi jako jo, ale já už to mám pod kontrolou, jako že předtím to bylo takový, že pětkrát denně musíš mít sex, jinak ne to. A už to líp koriguje. Ze začátku je to sympatické, no, ale ono se to pak přejí. Já pro tu ženu. A poslední ještě, co mě zajímalo, než půjdeme do další dobroty. Vlastně
Lidi si často myslí, že youtubeři vydělávají strašně moc peněz, a ty jsi vlastně důkazem toho, že to tak není. Protože vlastně ty jsi s tím třeba ještě nevydělal na tričko, že jo? Já jsem se díval na tvůj Instagram, vlastně ty a zpěvák Red Hot Chili Peppers, vy jste ještě nemá. Teď to je asi z půjčovny, ne? Já jsem tady našel. Jsem šel po Smíchově a ty chábrovi jsem vzal. Už Oldek mě bude nenávidět, ale já jsem tady vlastně objevil takovou sbírku básní. Já bych ti přečet pár kousků. Napětí bych mohl krájet, když se na mě dívá. Zápětí je nahá a moje rty líbá. Orgazmus po orgazmu křičí, že už nemůže. Třese se a těžce dýchá, nechty zarývá do kůže. Mě zajímá, to je fikce, nebo tohle třeba někdo jako prožil? Něco. Ale drtivá většina je jako real. Já vždycky určitý moment, co se mi děje, zachytím prostě do čtyř řádků třeba, do dvou až čtyř řádků. Mm-hmm. Takže jako drtivá většina je jako real. Já zaprvé si myslím, že jsi jako nejnabušenější básník, co kdy možná chodil po planetě. To souhlasím, ale to si chci držet ten titul. To je jako možná v antice by se někdo mohl tě jako to, ale pak si myslím, že ne. Ale druhá by mě zajímalo, jak jako si styl básníka jako Verlaine, Rambo, že prostě to musíš prožít, válet se někde v koňských prostě chcankách a pak napíšeš ty nejlepší básně, nebo... nebo... No, nejlíp se mi píše, když mi je nějak, když mi právě není dobře. Když mi je hrozně fajn, tak mám jako nápady a kreativní nějaký. Já většinou píšu nějaký depresní věci nebo sexuální věci. Ale většinou to přijde z ničeho, většinou večer, já jsem kreativnější večer. A někdy, když jsem prostě sám doma, mám takovou tu melancholickou chvilku, tak u toho mě něco napadne. Vybavím si nějaký třeba moment, co se mi udál, tak si to jako dám nějak slovně do hlavy a teď ty slova přetvořím do nějakého rýmu. Mm-hmm. Čili nemusíš jako být ten... Ne. Ale já třeba i jsem schopný... Býtnický básník. X měsíců jako nic nenapsat a pak najednou během jednoho týdne udělat pět věcí. Já mám jako už chystám další a ještě není dokončená, ale před Vánocema zhruba jako vyjde, no. A funguje to na holky? Asi jako jo, asi jo. Ne, protože mně to vlastně jako přijde už trošku, jako nezlob se na mě, ale už trošku nefér, jako jo. Běžně to je tak, že když Bůh někde někomu nadělí, tak jinde mu ubere, jo. A ty prostě vypadáš, jak vypadáš, máš peněz, kolik máš, jo. V hlavě máš taky to, co máš, do toho píšeš básně, jsi celebrita. Prosím tě, kde ti Bůh jako nenadělil? Tak ještě neviděli všechno, že jo, lidi. Třeba já to právě kompenzuju tím vším. Jo, je to tam, kam ta otázka nesměřovala. Viděl jsi ty sochy řeckých bohů. Jo, no, měli problém. No. Jo. Ježíš, ten tam nevíme, ten měl rouno. To je pravda. OK, no. Takže... Ale jo, mě to prostě baví. To možná bych dal do titulku tohle. Jo. Dělám to, protože... Yes. No ale u té literatury já jsem se chtěl ještě chvilku zdržet, protože ty jednu z knih, co si čet, tak je tuším Thomas Erikson Obklopen psychopaty. Mm-hmm. Je to tak? Já jsem tuhle čet kdysi dávno, ještě jsem čet tu jeho Obklopen idioty. Jo, já jsem čet Narcisty a psychopaty. Jo, Narcisty a psychopaty, Narcisty jsem nečet. To by mě zajímalo, co ti to dalo? Jako, já jsem chtěl probrat ty psychopaty, víš? Mě bavili... Jednak ty jejich vzorce, který mají, jakoby, že je takhle vyselektuješ, protože vlastně všichni mají stejný vzorce, což je trošku zvláštní, jako, ale je to tak. A zároveň, jak to mají ty své manipulativní jako techniky, ale takhle asi vyselektuješ jakoby lidi kolem sebe. A používáš to, protože on jako velice zjednodušeně vlastně rozdělil lidi podle barev a to tomu přidal vlastně ty vlastnosti těch jednotlivých psychopatů a pak o tom píše vlastně ve všech těch jeho knížkách furt dokola. Je z trošku jiného. No ale používáš to, nebo takhle, jak bys třeba poradil ty lidem, jak se bránit psychopatům? Oni často prostě manipulujou jako s tím člověkem a tam mě nejhorší na psychopatech je to, že to je snad možná ještě horší sociopati, protože oni vlastně nemají empatii, ale umějí prostě jako dobře simulovat, což je nejhorší, že jako... Oni necítí vůbec empatii, takže oni ti ublíží a jako nic, oni jim to prostě nic nedělá, oni nemají empatii. A spoustu věcí dělají prostě pro svůj benefit a manipulují s lidma. A ta manipulace, spíš ty techniky manipulací jsou dobrý jako znát. Takže nějaký gaslighting a tak, prostě je dobrý tohle znát, když to někdo dělá, tak prostě jako to...
vyčteš brzo a obrníš se vůči tomu. Protože když tě někdo zmanipuluje už moc hluboko, tak je těžký z toho jako pak vylézt. Takže je dobrý spíš znát ty techniky manipulace, než obecně jako nějak, co cítí psychopata, tak to asi člověk nepotřebuje, ale technik manipulace bych řekl, že se hodí každému člověku. Ano. A to mě zajímalo, jestli třeba nečet, když si čet tady tohle, jestli nečet od, tuším, Františka Koukolíka Vzpoura deprivantů. Já českou moc jako nečtu tu. To je celkem zajímavé, protože vlastně on tam píše o tom, že deprivant je něco jak psychopat, ale nižší level. A on má strašně dobrou jako definici nebo rčení, že vlastně neúspěšný psychopat, ten skončí ve vězení nebo v léčebně a úspěšní ti končí ve správních radách a v politice. Oni právě jsou hrozně jako ambiciozní tyhle, jako sociopati a psychopati hodně. Což je pak problém, no, až se tam někdo dostane do té pozice. A tam je pak zajímavé vlastně, že on říká, že jeden z těch vlastně bodů nebo znaků, podle kterého poznáš, je jednak taková ta manipulace, že buď věříš tomu, co já, nebo si prostě jako kacíř, a pak, že vlastně boří veškeré jako kulturní obranné mechanismy té společnosti, že podle toho je poznáš, ty deprivanty, že všechno boří prostě, jo. A teď já, když si vezmu, kdo tady má takové jako skoro náboženství a ne, vůbec jakoukoliv debatu nepřipouští, zároveň boří stereotypy, jako třeba takové ty přežitky, jako rodina, nebo třeba chlap, ženská, tak si říkáš, že si tam třeba není tak, tady ta porucha trošku. Co si o tom myslíš? Abych v tom nebyl sám. Je dost pravděpodobný. Jako u spousty lidí takhle, co takhle vystupují, jsou vidět ty znaky té sociopatie a tak. Což u něj jako nejmenovaný osoby je to vidět dost. U které? Tak naznáč. Revoluce. Marek z revoluce. Počkej, tak to jsme tady probírali s Duklokem, to je Maroš z relaxu. Tak, já jsem si ho úplně poplet. To si pleteš, to je Maroš z relaxu. Tak. A tam myslíš, že jsou tyhle znaky? Jako, to prostě tam bude nějaká jako porucha, ale tam může být jako právě ten narcismus tam dost jako hraje roli. Jako nejsem vůbec psycholog, abych tam jako to... Ale to je blbý, já ho teďka už tady probírám, už druhý díl. To znamená, já ho nechci pozvat, ale já mám pocit, že když ho řekneš třikrát to jméno, tak se Maroš z relaxu jako zjeví. Tak radši. Dobrý, ale už nemenujme, nebo ho povoláme. A ještě mě zajímalo, jestli jsem to dobře pochopil, ty se taky zajímáš o stoicismus. Je to tak? A já jsem aspirující stoik, to bylo asi tím, že jsme oba vodnáři, tak máme podobné postižení. Jak to používáš jako v denním životě, nebo používáš to nějak, jako ty prvky toho stoicismu? Já jsem víceméně se tak jakože choval, až pak jsem zjistil, že to je nějaký filozofický směr, s kterým se jako stotožňuju, a pak jsem zapřel do něj jako víc. Ale hlavně v tom, když se mi třeba něco děje v životě, že si jako řeknu, OK, prostě je to nějaká lekce, zocelí mě to, akceptuju to. Hlavně, co jako můžu ovlivnit, tak ovlivním. A co nejde ovlivnit, tak prostě to nechám být. Jakože je hrozně zbytečná ta energie, kterou do toho investuju, když to nemůžu změnit. Jakože když prší a zmoknu, můžu to ovlivnit. Prostě už jsem mokrej, už prší, už to je daný a jdu dál. Jakože to je zrovna úplně snadná situace, ale třeba když nevím, někdo se s tebou rozejde, už tě nemiluje prostě a nechce s tebou být. A to nemůžeš změnit, no, tak nech toho člověka prostě jít. Jakože co máš dělat? Už je to prostě daný a akceptuješ to a jdeš dál. Ne, ale za mě, a to mě řekni tvůj názor, protože za mě je to tak, že já bych ten... To je přesně ta filozofie, která do dnešní doby je strašně potřeba. Že já třeba, kdybych si měl odnést jednu věc z toho stoicismu, tak je to to, že ty pochopíš, že jediná věc, nad kterou ty máš kontrolu, jsou tvoje emoce. To, jak ty tu situaci vnímáš. Že všechno ostatní nad tím nemáš kontrolu. Ty můžeš si dát plán, že budeš cvičit za půl roku, zlomíš si koleno prostě. Plány vajzlu. Jo, prostě půjdeš ven, srazí tě auto, zamiluješ se do někoho, ona nemusí opětovat lásku. Takže ty vlastně zjistíš, že jediné, nad čím ty máš kontrolu, jsou ty emoce. Jo, jo. Což je ale velká kontrola. Jako mít na svýma myšlenkama, emoce má moc. No to je nejvíc. Výhra úplně. A teď si to ale vem v porovnání s tím, co dneska se učí tady právě ti ideologové od toho Koukolíka, ti deprivanti, kteří říkají, říct se svýma emocema, říct se tím, jak se cítíš. Dneska se cítíš jako prostě, nevím, žena, tak si žena prostě. Víš, a že to je, že já mám pocit, že ono to strašlivě zničí tady ty mladé generace, které ještě nejsou jako nějak ukotvené. A to jde přesně proti tomu, kdy by jim podle mě měli říkat,
emoce je jediné, nad čím ty máš kontrolu, tak se to sakra nauč kontrolovat. Jako. Mně přijde právě, že dneska, v dnešní době je strašně snadný jako prorazit a být úspěšný, protože všichni jsou úplně tak jako slabí. Že všichni... My dva jsme toho důkazem. Že všichni jako, že emoce a tohle dneska mi není dobře. Prostě jako jdeš a uděláš to. Jakože dneska jsou fakt ubrečený hodně lidi. Když se něco skurví, tak prostě to skurví a jdeš dál prostě, jako co máš dělat, jako no. Je to tvůj život, jako tak beme ho pevně do rukou a prostě dneska jsou takový, furt bych chtěl nějaký výhody, furt nějaký něco, ulehčit něco a hledej s naší cestu, hledej s kratky. To je i v tom cvičení, to je furt samý 20-minutový workout, to prostě není 20-minutový workout, prostě to je, dřeš prostě roky v kuse, že jo. Je to o tom být, mít tu disciplínu, tu nemá hodně lidí. Ta je úplně klíč, jako mít disciplínu. Přesně tak. A ještě by mě k tomu teda zajímalo, poslední, když jsme to naťukli vlastně, když jsou bipolární lidi, tak jak to vlastně dělají, že jsou na obou pólech země zároveň? To je zajímavé. To vyloženě stoický, že? Na to nepřijdu. To je až nad mojem... Zeptala se Janka. Zeptáme se Janka, zavoláme tady Janko. Ten bude mít statistiku nějakou. OK, tak teď jdem do té dobroty, která se už na tebe strašně smí. To už trošku počne. Ty vlastně jsi součástí fantastické pětky, fantastického podcastu a vy už jste tady vlastně na Voxu, vy už jste tady jak doma, že? Hans tady byl kolikrát, Bender, já jsem byl u vás, vy u nás, ale nikdy jsme se nepotkali my dva. Vždycky jsme se míjeli, až tady teď. A máme teďka vlastně jedinečnou výhodu, že je můžeme strašně podrbat, ty kluky. Jo? Teda ne podrbat, řekneme pravdu, jak to je. Jo? Co to znamená? Takže pojď do nich. Mě by tady zajímalo, kdo je z vás nejkrásnější? Bender. Tak to máš pravdu, tam to je láska. Ten má nejvíc faninek taky, že jo? A když jsou na tričko, to je teprv, panečku. Já vím. To je nádhera. To je Atlas. Kdo si myslí, že je nejkrásnější? Krása. Jo? On si myslí, že jako... On je ten Adonis. Jo, tak. Kdo je nejchytřejší? Těžko říct. Protože je rozdíl jakoby být edukovaný a... Jako chtěl říct Janko, ale Janko je jako... On je edukovaný, což je rozdíl v tomhle tom. Ale čistě jako intelekt... Já přesně vím, mezi kým se rozhoduji. Schválně si to typnu. Mezi Pavlisem a tebou. Ne, já znám měl i Bendra třeba. Bender jako není... Takže on je krásný a ještě chytrý? On vyhrál všechno. Ty vole, ten vyhrál loterii. Můžu hrát prostě. Bender není hloupý, on jako... On se všeho dělá prdel, ale jako on je chytrý člověk. Ale... Bender. Bender je nejchytřejší, takže... Bender zatím má žolíky nejkrásnější a nejchytřejší člen fantastického podcastu. To je slušný. Kdo se nejlíp obléká? Tak Sapča. Vždycky přijde s něčím to. Mm-hmm. Takovým koukatelem. Jo, má hezké outfity. Jo, jo. Jo, jo. Kdo se nejhůř obléká? Pavlis. Má hezky ty svoje košile. Vždycky má nějakou košile. Tak má business košile, ne? Jo, tak. Tak je to business, ne? Kdo je nejnadrženější? Krása. Já s krásou. Jo, vy jste ti jako... Když je krize, jak si vypomůžem vzájemně. OK. A teď já bych chtěl ještě, kdybys mi jako... postupně, jak ty je vnímáš, jo? To znamená, kdybys měl popsat nějak jednoduše esenci Pavlise. Kdo je Pavlis? Mozek toho všeho víceméně, jako iniciátor a mozek tohohle celého. Kdo je Bender? Hráč. A znova to zdůrazním, nejchytřejší a nejkrásnější člen vaší skvadry. Ale je línej. Jakože já jsem to říkal předtím, on má potenciál, on jako má talent na ty věci, co dělá, ty edity a tohle, ale je takový pohodlný. Počkej, a jak se jako třeba ta jeho lenost projevuje? Tak když stane ve dvě odpoledne. To je hezký. To už. A on jemu takhle prostě vyhovuje, tak spokojený. A on je takový car v tomhle.
On je jak bohem prostě. Ale tak no. Může si to dovolit. Jo, jo, on je nějaký spokojený. Je hráč, ale je jiný, no. OK. Anabolic horse? Sportovec. To je fakt jakože jeden z nejvíc real lidí, co potkáš. Já jsem potkal hodně lidí skrze sociální sítě. On je jeden fakt z nejvíc jako real. On je fakt autentický. Takový, jak je na videích, je prostě, no tam je trošku jako je víc přehypovaný a tak skrz videa. Ale je prostě je svůj, je prostě fakt, věříš mu to všechno, nic nedělá jako tak fejkově, nebojebe tě, prostě fakt z něj to cítí, že je jako real prostě. Mm. A je sportovec. Jako, oni točí třeba takový ty věci, že se koupou v tom v mlíce takhle, jo? Ale on jako sportovec je fakt výborný. Na, jako takhle, na ty poměry. I nejenom Česko a Slovenska, ale jako světový, je fakt šikovnej. A přijde mi, že trošku šikanuje Bendra teda. To mi všichni asi. To jako... No on trpí za svou krásu, takže jako... Jo, my mu závidíme, tak to vybíjíme tímhletím. To je jenom naše ego. To chápu, chápu. Prostě šikana jak na základce. Janko? Wikipedie. Je to vaše chodící Wikipedie. Jo, je to Wikipedie plná statistik. A Sapča? Sapča je jako hrozně hodná, ona jako je zlatá. Ono hodně, na hodně lidí třeba působí na první dobu, třeba z Instagramu, jakože si řekneš jako, ano, prostě nějaká blondýnka s kozama. A ona je jako hrozně hodná. Je to hrozně hodný člověk, takový čistý člověk, jako je to, z ní cítit. Aha. Hodný čistý člověk. Jo, já. A jistý pan Tommy Angelo? Tommy Angelo je... Tichá voda. Aha. Tichá voda. Hele, a ty italské předky, to byla pravda, co jsi říkal? To byl ten fake, že jo? Ty jsi měl video 20 těch. Ale věřilo to hodně lidí, no, že mám předky, že jsem jako Angelo. Že můj dědeček byl Angelo a že jsem z Itálie. Já jsem si to myslel, proto jsem tě tak představil a... Ale právě ono z mafie, že jo, je Tommy Angelo a můj táta je právě Tomáš. Takže můj táta je vlastně Tommy Angelo. Takže možná to vystřihneme a necháme tam jenom tuhle část, že můj táta je Tommy Angelo. Takhle fungují média. Tak. A ještě by mě zajímala taková filozofická vlastně jako ohledně víry. Mě by zajímalo, jestli určitě hodně čteš, tak si určitě četl i Bibli. A zajímalo by mě, jestli podle tebe, já mám takovou složitou otázku, jestli v dobách ráje, kdy byl Adam a Eva, tak jestli měl Adam pupík? Asi ne. Asi neměl pupík. Já si to myslím taky. Já být věřící, tak tohle úplně mi obrátí všechno víru a už spálím Bibli. Teď někdo spálí ten notebook, na kterém to sleduje, ale dobře. Jo, je to, já nevím, jak ho vyzobrazuju, jestli s pupíkem nebo bez. A myslím si, že to je hodně podstatná teologická otázka. A ještě podstatnější, to mě zajímá tvůj názor, jestli Ježíš byl ve skutečnosti zombí. Protože vstal z mrtvých. Byl to vlastně takový průkopník zombí. Třeba bylo Walking Dead. Walking Dead vlastně jsou... Walking podle Ježíše, Walking Jesus. OK, to je tvoje tvrzení, následky si poneseš sám. Ne, jako, hele, takhle Bible třeba má i dobrý jako rady a typy do života určitě, jo. Ježíš, máš nějaké? Radši ne, já jsem jednou držel Bibli v ruce a pálil, tak jsem to dal. Ale já jsem s tebou chtěl probrat taky, protože my asi díky tomu, že jsme oba vodnáři, tak jsme postižení spoustou podobných věcí. Jedna z nich je fanatismus k filmům. A já si to říkal, jsem tě jednou, když jsi viděl v kině, ne, že bych byl stalker, ale měl si černý rolák a nějakou slečnou tam byl. Slušilo mi to. Jo, já jsem tě. To jsem týden jsem tě stopoval, když se mi to povedlo, ale... A teď byl taky jeden takový filmový zážitek a to natočil jistý režisér, nějak Kazma se jmenuje, nevím, jestli jsi o něm někdy slyšel. To mi něco říká. Jo. Já jsem jediný asi, já nejsem influencer, já jsem influceler, ale který to neviděl. Já jsem tam nebyl. A takže mě zajímá, stejně jako diváky, ty jsi tam byl, jaké to bylo a jaká je tvoje recenze? Pojď. Ono se to těžko hodnotí jako film, protože on to vyloženě film jako není. Ono je to prostě one man show kombinovaná s filmem. Takže kdybych hodnotil čistě film, je to třeba 4 z 10. Je to super produkčně, jako ta kamera a je vidět, že tam jako zatím je fakt budget, že měli na to prachy. Vypadá to hezky, je to koukatelný to jo, ale
příběh takový, že nic moc. A ta One Man Show, tak to je taková typická ta jeho kazmovinka prostě. No. Já jsem to nikdy moc nejel, já jsem zaregistroval něco s tím autem a zároveň nevím, jak to dopadlo. Tím pádem, když se v tom filmu řešilo to auto, jak já jsem vlastně neviděl všechny ty věci. Na český poměry to je dobrý, to je dobrá věc, jako co jsem tady ještě neviděl. Ale když to člověk nevidí, tak o nic nepřijde. A kdo se chce zapojit do té soutěže, tak prostě na to musí jako víckrát, aby přišel na ten kor tam. Takže ale tvoje recenze na film 4 z 10. Jo, jo, jo. Až bude nějaký můj film časem, tak to bude dobrý. No a plánuješ teda něco? Jo, jo. Máme to v plánu. Tak v plánu. Vy jste s Kundosaki, že otočili paralýzu s pánkovou. Jo, jo. To bylo takovej... Takhle, já jako, jak dělám ten fitness a tak, tak vím, že to má nějakou životnost v tom, že nebudu cvičit takovýhle bomby v 50, 60. Prostě budu cvičit, ale ne takhle. Tak jsem si řekl, co můžu dělat třeba, až mi bude tolik. A můžu třeba dělat filmy, protože mě baví filmy, baví mě kinematografie. A když tedy dostanu do pozice, že budu mít ty kontakty a nějaký finance a tak, ty budu moct dělat filmy. Jakože, to jsou už velký budgety. Jako tenhle snímek má 6 minut a stál třeba 150 000 korun. Ono se to nezdá, ale já jsem to fakt chtěl jako úplně top, takže jsme měli fakt zvukaře a všechno tam jako dobrý. Ale když bych chtěl celovečerní film, tak bych musel prostě sehnat investory. Ale jestli budeš ještě k tomu režisér, jo, tak ty kluky už začneš fakt srát, ale jako prostě, to už jako přestaň. Jako. Ještě na tom pomníku radši nech třeba 3 místa prázdný, kdyby náhodou. Ten kameník nemá tolik kamene, aby to tam všechno vytesal. Na mě fakt baví ty filmy a právě tím, že česká kinematografie je za mě není tak dobrá prostě, jako je to vždycky nějaká komedie, nebo něco s druhou světovou válkou a s komunismem, to furt dokola, furt troška. To komedie tady prostě hrozně moc. Víš, co tady za mě strašně chybí? To je dobrý psychotriller český. Mm-hmm. A horor. Tady nebyl dobrý horor. Proto prostě jsme udělali jakoby horor. A právě já jsem nikdy neviděl film na spánkovou paralýzu, což mě překvapilo. Jako nějaký asi někdy existujou. A že by byl jako fakt velký film, není, a což mě překvapilo, protože je to věc, kterou právě spousta lidí zažívá, spousta lidí jako o tom ví, nebo jenom jsi si zažil paralýzu. Já ne. Já právě taky ne, ale jako všude jsem to slyšel, já jsem si řekl, OK, načtu si o tom, jaký to probíhá tak, a je to hrozně zajímavý jako ten a teda proces. To znamená, když zažíváš spánkovou paralýzu, tak tobě přijde kačka, Kundosaki a dělá to, co dělá. Jo. Tam byla trošku... Jako to byl takový, taková tak to ta spánková paralýza není tak strašná, jak to ostatní popisují. No, protože to byla taková reference na... Ona je takový, jako taková legenda démona, jmenuje se Sukuba. A Sukuba je jakože hezký démon, který vyčerpá tu svoji oběť sexem. To byla trošku reference na tohle typ démona, ale jakoby každý má asi jiný démony. To se tam taky jako nějak praktikovalo, tady to vyčerpání, nebo to bylo... To jsme nechali na OnlyFans. Jo. Pokračovali. A ještě tady k tomuhle, vlastně kačku jste nějak maskovali, nebo? Ne, tak ne. Ona, já jsem říkal, přijde bez make-upu. Jo, takže a přišla výjimečně bez make-upu. A on, když je měsíční svět, tak nerostou rohy. Aha. Jsme jenom čekali, až bude měsíc. Čekali jenom bez make-upu a na měsíc. Hmm. A to, takže zdravíme kačku. Adam. Dále bych to žlutou třeba. Ty jsi u do kluka vychytal právě tu špatnou, vej? No právě, a ona byla oranžová, teď já nevím, jestli mám být stejně blbej jako posledně, nebo... A to je ta Carolina Reaper? Nebo... Jedna z nich by měla být Carolina. Kurva. Jedna je Trinidad. Scorpion Moruga. A jedna je, myslím, nějaký Bismarck nebo něco takového. Nic, já to zkusím ještě jednou. Třeba minule jsem se sekl. Já chci do takže, teď slavě. Zásadní otázka. Půlku nebo celou? Půlku. Já chci být půlka, slavě, půlka ale... stačí. Jako tak, yes. Tak, jo? Tak dobře, tak jdem do toho, takže příjemnou smrt. Enjoy. Ale není esence. Jsi snadal celý. Já vím, co mě čeká, tak zjistím. Hele, já mám pocit, že to nepálí, takže tím pádem já vím, že mám průser. Jakože tebe pálí? Ne, že když teď máš pocit, že to moc nepálí, tak máš průser. Ale
Já mám samozřejmě pravidelný segment, který nemůžu vynechat, a to ten se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Co tě sere? Možná třeba právě líní lidi. Přijazná škoda, když člověk má jako ten dar toho, že má prostě všechny končetiny, může se hejbat, může dělat všechno, cokoliv na světě. Ať už to je lézt nahoru nebo hrát tenis, fotbal, to je jedno. A nedělá nic. To je přijde jako hrozná škoda. Víš, že tvoji rodiče se úplně snažili, že tady máš život. A ty jo. Prostě hrozná škoda je to. Hrozná škoda, jako když nevyužijou svůj potenciál. A znáš někoho takového třeba? Čau, Peťo. Ne, spousta lidí takovýhle, jako v okolí i, ale... A nebo takový ty, co furt brečí, no právě, že jsou takový, že mě se nedaří a mě jde tohle a neumím tohle. Jako nikomu nejde všechno hned, prostě jako... Jenom tobě. No, tak. Ale, pálí to. Prostě, když tomu dáš čas a píly a... To je i pravidla 100 hodin, že když se něčemu věnuješ, jestli to řeknu správně, 17 minut denně, což je nic 17 minut, tak za rok se tomu věnuješ 100 hodin. A jakmile se něčemu věnuješ 100 hodin, tak jsi v tom lepší než 90% populace. A je to 18 minut, nebo 17 minut denně, což není tolik. Takže musí prostě zkoušet a snažit se a jako najít se v něčem. Jako, když nemá člověk takový ten drive nebo něco, proč to dělá, tak je to... Mě to škoda. Podle mě není tak šťastný potom. No počkej, a co když, a jak bys je, protože třeba někdo s tím má fakt jako problém. Že se třeba umasturboval do lenosti, to jsme si říkali, že ten dopamin tě obírá o tu touhu něco vlastně dělat. Tak co bys jim jako poradil? Jako co má proti tomu dělat? Jak se namotivovat? To je právě ono. Ono to není o motivaci. Ta disciplína je klíč. Jako motivace někdy tam je, někdy tam není. Někdy fakt máš úplně vysoko a jsi high play a prostě jedeš a nikdy vůbec tam není a ležíš celý den doma. Jakmile máš disciplínu, tak jdeš ve 4 ráno běhat, protože prostě jdeš ve 4 ráno běhat a neřešíš, jakože se ti nechce. Prostě máš disciplínu. A to se buduje jako dlouhý let a třeba se fakt buduje, že to tak zakořeníš do sebe, že už to je rutina. Prostě vstaneš, jdeš. Musíš něco udělat, uděláš to. A to se buduje dlouho, no. No jsou v tomhle super jako nějaký sporty nebo klidně bojový sporty, když třeba mladýho, třeba rodiče je svoje dítě nějaký sport, tam se dobře bude disciplína, proto doporučuju právě nějaký sporty jako takhle, ale jde o to jenom, jak moc to chceš, no. Když člověk chce, tak se prostě hecná jde. A když nejde, tak to reálně tolik nechce. Mám pro tebe dobrou zprávu, myslím, že dneska ve 4 ráno půjdeš běhat. No. Dneska tě to čeká. Jakou nejdivnější věc si dělal před zrcadlem? A pravdu. To není divný asi, jako co jsem všechno tam dělal před zrcadlem. Já nevím. Helikoptéra je v pořádku. To je normálka. To je normálka. To je dobrý ráno, no. Právě. Pozdrav. Jo. Místo pozdravu slunci, pozdrav helikoptérou. To sousedy zdravím vždycky z okna. Vyjdeš a... Jo. Dobře. Kterou celebritu bys opravdu, ale opravdu nechtěl vidět nahou? Fuh. Asi Halinu Pavlovskou. Asi jo. Ty jo. Já přemýšlím, oni jsou určité adrenalinové zážitky. Aha. V životě. Nevím, jestli by tohle nebyl jeden z nich. Jak ale... stezka odvahy. Jako... Taková jako, jak dlouho to vydržíš. Ono bylo takové legendární video, dvě holky a jeden hrneček se to jmenovalo. To jsem viděl. To jsme dělali s klukama jako soutěž, kdo to díl vydrží, jako... Já už jsem se bál, co jste dělali s klukama. Ne, nerekonstruovali jsme to. OK, a mám poslední dvě otázky svoje první. Co bys skázal hejtrům? Obecně, co hejtujou všechno? Teď si uvědomí, čemu věnujou svůj čas a energii, no. Jako když někdo fakt aktivně komentuje takhle věci a tak. A některý třeba profily jsou furt stejný. Tak si říkám, ty věnuješ prostě svůj čas tomuhle tomu. Tak jako... Asi, jako nikdy nepotkáš hejta, který se má líp než ty. Logicky prostě. Když se máš dobře, tak neřešíš nic, prostě jsi spokojený. Ale když se nemáš dobře v tu chvíli, se staneš asi jako hejtrem a jsi závistivý a tak. Takže já jim spíš přeju hodně štěstí v životě, až vám je líp. A co bys kázal lidem, co si jdou za svým snem, třeba jako ty? To, aby to neznělo kýčovitě. Jako je to prostě, vydržte u toho. Je to fakt o, když budete mít trpělivost,
disciplínu a nějakou integritu, tak je to klíč k tomu jako uspět. Jenom tyhle ty tři věci úplně stačí. Nejde za tím. Trvá to prostě jako lidi taky třeba vidíš, v jaký pozici jsem třeba teď, ale já už cítím se věnuju třeba 7 let YouTube, cvičím 11 let a jako tak teď už jdu a jdu si zabenčovat 200 kg, je to jakože pohoda. Ale to byly vlastně léta práce, než jsem se sem jako dostal. Takže nechtějí všechno hned, no oni chtějí všechno hrozně brzo, jak je dneska rychlá ta doba, tak to právě chtějí hrozně rychle ty kluci. A ono to je o tom vydrží dlouho. Aspoň fakt dekádu. To bylo hezky řečeno. Já ti děkuju, tady máš, ode mě dostaneš omáčku a pak si ji enjoy. Jest, můžu exnout pak? Můžeš exnout a teď půjdem do druhé části, kde teda řekneš, jestli tě to pálilo nebo ne. Tak jo. Super, moc děkuju. Jordan Peterson. A lidi nechápu, že introverti třeba jeden na jednoho kecají třeba hodiny. Ano. Ale to je ono, že to je jeden na jednoho, ale ve skupině už jsi spíš jako ten pasivnější, že jo, posloucháš, něco přihodíš, ale spíš posloucháš. Já radši poslouchám rozhovory. Jako já se učím hledat komfort v diskomfortu. Je fighter, cverna, je cverna. Počkej, ale fight s kotlárem, kdybys měl. To zase není challenge. No, pro něj jo. No asi jo. Jako zase chci, aby to dávalo smysl. Já jako když už bych šel fight, tak bych se tomu věnoval 2 roky aspoň. Ale, a počkej, a teď do jaké organizace bys šel s tímhle? Clash byl jako sranda, bylo to, že haha, teď už je spíš takový ha, ale vím, že za pár let to bude už mít úroveň, protože sledují to i ty profi fighteri a já to mám taky rád, to rád sleduje. Jsem na každém Clash of Stars se jako dívat, protože to je jako, když jdeš do filmu na nějaký kvalitní nolanovku a pak jdeš na nějakou komedii. Takže Jakub Angel, Diego Kotlár, Clash of Stars. OK.